tohle vám musím natočit. To je hrozný cirkusák. A vždycky, když přijdu, tak tam odsaď zdrhne, jo? Tak teď mám štěstí, že tam zůstal. Létající čestmír. Je tam chudák na samotce, tak si našel zábavu. Paráda. Jde mu to úžasně. Nechává si masírovat břicho, hele, to je úplně vidět, ne? Když se přiblížím, tak bude dělat jako že nic. Ne, je tam, ten zdrhne. To se divím. No nazdar.